Vítejte u dalšího dílu Valašské besedy. Tentokrát se setkáme s ženou, která k nám přijela až z Prahy, až tady na naše krásné Valašsko, a vzhledem k tomu, že právě dnes je 1. června, Mezinárodní den dětí, máme možnost se v podstatě dětmi stát. Mohli bychom tento svátek slavit celoročně. Nicméně představím paní Evu Rybářovou, která se zajímá o témata, která svým způsobem chce předávat lidem v té nejvyšší jednoduchosti, právě v té jednoduchosti, které rozumí děti. Já se zeptám, jaké je tvé poslání? S čím v podstatě přicházíš k lidem, abys jim předala nějakou zkušenost či odpověď na jejich otázky? Tak já přicházím k lidem s tím, že se jim snažím pomáhat, aby nalezli cestu vlastně k prosté radosti, kterou můžeme jakoby dosáhnout tehdy, když jsme skutečně sami sebou, jsme v souladu s tím, co cítíme, a vyjadřujeme se přirozeně a takovým tím opravdovým způsobem. Je možné najít i v tomto, řekněme, složitějším světě mechanismus, jak se dostat k té jednoduchosti? No, já si myslím, že samozřejmě ta možnost tady je, nicméně právě přesně tím, jak jsi to řekl, je to takový jakoby náročný dneska, protože my jsme jakoby obklopeni tou složitostí a celou tou jakoby výchovou jsme vedeni jakoby sami od sebe právě o té jednoduchosti, takže my, když se chceme potom jakoby v dospělosti vrátit k té jednoduchosti, k tomu dětskému, přirozenému jakoby způsobu fungování, tak se to musíme často víc nebo míň obtížně jakoby znovu učit. A jako je to v podstatě o tom, že my jsme původně vedeni k tomu, že máme jakoby naslouchat to, co se po nás chce venku, a to máme realizovat, a my se jakoby vlastně musíme úplně obrátit ten směr a začít naslouchat sami sobě a realizovat jakoby to, co my cítíme jako správné, a najít taky k tomu tu odvahu, což taky není vždy jednoduchý, protože ta společnost nás právě vede úplně opačným směrem. Ano, dá se říct, že je to ta forma, kterou jsme přijali jako dospělí. Dá se říct, že dospělí je dítě, které začalo hrát roli v rámci společnosti, ve které je vychováváno. A v podstatě původní touha dítěte, které v době, kdy bylo malé, dělalo všechny věci naprosto přirozeně a nikoho se nepotřebovalo ptát, zda může, a tak to dělalo proto, že ho to naplňovalo. Jak se díváš na tuto možnost změny společnosti skrze dětský přístup? No, já si myslím, že v podstatě ta změna společnosti je možná jedině skrze tento dětský přístup. A přesně jak jsi to řekl, vlastně my bychom měli směřovat k tomu naplnění, protože teprve v okamžiku, kdy my jsme jakoby dosáhneme toho vnitřního naplnění, tak jsme schopni jakoby tomu svému okolí něco smysluplného dávat. A v podstatě jedině tím způsobem jsme schopni skutečně to okolí nějak pozitivně ovlivňovat a něco mu předávat. Protože my jakoby to, co skutečně přetváří, co je nějakou tou silou, není ve slovech, ale je to jakoby v celém tom našem fungování, v tom, co stělesňujeme. A teprve když my jsme jakoby vnitřně naplnění, tak můžeme přispívat k tomu, aby jakoby i ten svět a to okolí a jako celá ta společnost také směrovala tímto směrem. Vím, že na jednom z tvých videí, které je možné vidět na YouTube, je i jedna taková pasáž o tom, jak rozeznat, jestli člověk jedná ze srdce, anebo z rozumu. Ano. A to je zase ten dětský model, kdy ten rozum je v podstatě takovým matematikem, který na základě informací se určitým způsobem chová, ale popírá nitro, kterým je právě ta srdeční čakra, řekněme, která z hlediska té východní filozofie má tutéž náplň. Otevřít a působit. Jak se díváš právě na tuto společnost v současné době?
jakým způsobem lidé mohou prakticky měnit sebe, aby opravdu jejich životy směřovaly k naplnění a ke skutečným změnám. Tak já si myslím, že to, co my vlastně v současné době jakoby potřebujeme, kam se zaměřovat a směřovat, tak je vlastně jakoby přechod od takové té analýzy, od toho myšlenkového přístupu k realitě, vlastně zpátky se vrátit k tomu cítění, k tomu vnímání, k prožívání. Teď jsme tady vzpomněli velmi zajímavou situaci, která mě velmi zapadá do mé koncepce osobní, životní cesty, kdy člověk hledá způsoby, jak zabezpečit pro společenstvo lidí důstojné podmínky pro naplňování všech zúčastněných lidí, kteří se právě chtějí dostat do jiné roviny žití, respektive do té, která už neotročí rozumu, ale přechází do režimu člověk, hospodář. Dobrý hospodář se svým časem. V podstatě čas je taky taková záležitost, která by se dala rozebrat na další témata, někdy možná příště, ale v případě, že člověk má sloužit v prvé řadě sobě, aby sám sebe našel a následně celku. Jedna z tvých přednášek na videu mě zaujala právě proto, že se tam taktéž mluví o službě celku anebo směřovat to k sobě. Jak bys ještě toto trošičku upřesnila, abychom mohli lépe postřehnout způsob, jak tu změnu skutečně v sobě provést a zároveň venku, jo, v tomto světě. To, o co jakoby jde vlastně ve všech těch rovinách, je stále směřovat k té harmonii, k té rovnováze. A tady je vlastně důležité si uvědomit, že jakkoliv my jsme vychýleni jedním směrem, jedním nebo druhým, tak to nikdy není to optimum, že my vlastně hledáme, nebo měli bychom hledat jakoby tu střední pozici, která je tou rovnovážnou pozicí. A tam často jakoby se můžeme dostat do takové té nevyváženosti, že si můžeme myslet, že když jakoby děláme něco pro druhé a popíráme sami sebe, že to může jakoby přinést něco pozitivního, ale tak to jakoby není. Ta poloha, která skutečně jakoby prospívá, je ta poloha, kdy my děláme to, co nám jakoby přináší tu upřímnou vnitřní radost, protože to je takový ten kompas, kterým nás směřuje ta naše vnitřní podstata k tomu, co zde máme dělat. A to, co jakoby prospívá skutečně tomu celku, tak zároveň je vždycky tím, co i nás samotné jakoby naplňuje a těší. Takže my to můžeme takhle jakoby jednoduše, docela jednoduše i rozeznávat, že jakoby to, co nás skutečně jakoby těší a naplňuje, tak je přesně to, co my máme jakoby sem odevzdávat i tomu celku a čím my můžeme jakoby tomu celku vlastně nejvíc pomoct. Tady směřujeme k té jednoduchosti. Rodina. Rodina je vlastně základní stavební jednotka společnosti, státu. Takhle se to učilo teda za dobu, kdy já jsem chodil do školy. A vzhledem k tomu, že právě v rodinách se setkáváme možná s těmi největšími překážkami, a to ne proto, že bychom si snad přáli, abychom si překáželi, ale protože vznikají ty nejbližší vazby, které v nás možná mají probudit schopnost rozeznat, kdy mám se odpoutat od toho být součástí rodiny, která mě vychovala, a jestli nemám už přejít, řekněme, na vlastní režim, jo? Vzít to vlastní kormidlo života, tu svoji zodpovědnost za to, co konám, do vlastních rukou. Víme, že je to mnohem stíženější v době, kdy jsou jisté vlivy, které nám nedovolují někdy si odvážit tu cestu nastoupit sám, řekněme, založit rodinu, zabezpečit si bydlení a tak dál. A toto jsou právě ty blokující informace, které člověku někdy nedovolí vystoupit z toho rodinného kruhu a pak v podstatě vznikají zátěže. Vím, že jedno z velmi důležitých témat, respektive jejich mnohem více, se týkají právě neharmonických vztahů v rodinách. Jak na to pohlížíš z hlediska právě toho spirituálního jako průvodce jednoduchosti?
Ano. Tak já si myslím, že tohle je velice důležité téma, se kterým se v podstatě setká každý člověk. My všichni vlastně sem vcházíme skrze nějakou rodinu a ve většině případů je jakoby ta rodina pro nás nějakým způsobem nějakou určitou formou zátěže. A přináší nám jakoby úkol, který pro řadu lidí bývá velice obtížný, se vlastně z té rodiny a z těch vlivů jakoby odpoutat a osamostatnit. Protože my jsme vedeni k ne úplně zdravému jakoby obrazu fungování rodiny a ten skutečně podporující vliv rodiny by měl směřovat tak, že by měl ty děti, které tam jakoby vyrůstají, jakoby právě připravovat na to, aby nastoupili svoji cestu, i která může být odlišná od té cesty, kterou šli třeba ty rodiče, nebo i ty sourozenci můžou jít různou cestou. Takže jakoby ta zdravě podporující rodina by měla vlastně to dítě jakoby připravovat na to, že to hnízdo opustí a půjde si svojí cestou. A můžou nastat různé případy, může to dítě najít jakoby cestu zpět k té své původní rodině, protože tam vnímá ten soulad, ale můžou nastat a nastávají také cesty, kdy skutečně to dítě se vydá jiným směrem a ti rodiče by mu měli umožnit, aby jakoby šlo tou svojí cestou, kterou cítí, že tady má projít, a ne ho jakoby brzdili a nutili ho, aby sledovalo nějaké jejich šablony, jejich představy. Ano, jsou tady vazby, kdy rodič očekává od svého dítěte, že bude podle jeho vzoru konat něco, co se mu líbí. Ano, ano. Naopak dítko cítí, že je to požadováno, to tam zůstává a tak plní přání, ale nežije vlastní život. Ano. A tady bych řekl, že právě to kopírování těch vzorů přechází z rodiny do rodiny, řekněme, v rámci té struktury, než dojde k poznání jednoho z těch, kteří zjistí, že to tak už nechtějí a dokážou, řekněme, zlomit tu kletbu. Jedna zase z těch přednášek pojednává o lásce a o citu. Jak je to z tvého úhlu pohledu dobré nasměrovat u člověka, který ví, že ví, co je láska, ale má kolem sebe přátelé, ty bližní, kteří tuto schopnost nemají? Tak já si myslím, že ta cesta je jako u všeho v podstatě jediná možná, že člověk to, co chce sdělovat, tak sám jakoby žije a stělesňuje. A je to skutečně o tom, že my druhému člověku nasloucháme, že my toho druhého člověka respektujeme a respektujeme i tu jeho cestu a jeho svobodnou vůli a nenutíme mu jakoby svoje představy. Takže já si myslím, že to je vlastně jediná cesta, jak toto předávat dál, že my tímto způsobem jakoby fungujeme a přistupujeme k druhým a ukazujeme jim, že je možné fungovat jakoby ve vztazích jinak a ukazovat jim tu zralejší formu té skutečné jakoby lásky, která je bezpodmínečná, která není to o tom, že my chceme někoho vlastnit, že ho chceme nějakým způsobem ovlivňovat, že ho chceme někam směřovat, že ho chceme mít pro sebe. A je to skutečně o tom, že my jsme nastaveni tak, že tomu člověku chceme skutečně pomáhat, aby on rozvinul to, co má, ty svoje nejlepší možnosti a prošel, našel odvahu projít si tu cestu, kterou tady projít má a pomáhat vlastně každému k té jeho opravdovosti a ne ho naopak držet vlastně zpátky. Tak, vzhledem k tomu, že jsme probrali několik témat, je to taková ochutnávka toho, co všechno je možné řešit pomocí průvodce jednoduchosti. Eva Rybářová právě prezentuje tuto osobu, která ráda sděluje informace jednoduchou cestou tak, aby ji rozuměli i děti. A vzhledem k tomu, že dnes je právě 1.6. Mezinárodní den dětí, tak přeju nám všem, abychom informace, které jsou tak jednoduché, dokázali zpátky přijmout do svého
ní teda do svého života, abychom mohli díky těmto dětským vlastnostem pomáhat měnit svět. Věřím tomu, že se brzy setkáme například na jiné téma a budu se těšit opět naslyšenou. Já taky. Děkuji.